Výroba margarínu je často míněna, že je hodně průmyslová, vyrábějí se margaríny stužováním, případně, že výroba probíhá za vysokých teplot. Nacházíme se v kuchařském studiu a uvidíte, že vlastně margarín je možno si vyrobit i doma. Takže výroba je opravdu jednoduchá, si ukážeme tak, že já za sporák sem pozvu 4 děti s maminkou, která nám ukáže, jak to vyrobit. K přípravě domácího margarínu potřebujeme 4 základní suroviny. Prvou je 100% rostlinný tuk, rostlinný olej, vaječný žloutek a mléko. Do vodní lázně o teplotě kolem 40 stupňů Celsia vložíme misku, v níž necháme rozpustit rostlinný tuk. Zvolený tuk, jeho složení a poměr mezi tukem a olejem předurčují budoucí vlastnosti margarínu. Obecně lze říci, že margaríny v kelímku obsahují více oleje a jsou lépe roztíratelné. Zároveň obsahují podstatně méně nasycených mastných kyselin než tuky živočišné, přibližně 1/3 až polovinu ve srovnání s máslem, a jejich konzumace tudíž přispívá k udržování správné hladiny cholesterolu v krvi. Po dokonalém rozpuštění tuku přilijeme do misky olej. Olej s tukem dobře promícháme a do takto vzniklé tukové fáze přidáme vaječný žloutek, který splní funkci emulgátoru. Směs opět dobře promícháme a odstavíme z vodní lázně. Protože příprava margarínu probíhá za relativně nízkých teplot, které nemohou zaručit likvidaci patogenních mikroorganismů, používáme k přípravě pouze pasteurované vaječné žloutky, které takto balené lze koupit ve specializovaných obchodech a kupříkladu též v síti prodejen Makro. Za stálého míchání přidáme mléko, čímž je první část přípravy margarínu hotova. Průmyslová výroba margarínu probíhá obdobně. Rostlinný tuk, olej, vodná složka a emulgátor jsou intenzivně míchány za teploty nad bodem tání tuku. Do směsí se navíc přidávají ještě další suroviny, například vitamíny či různá aromata. Naše domácí příprava margarínu nyní může postoupit do další fáze. Tou je ochlazení směsi v nádobě s chladnou vodou, do níž můžeme přidat pár kostek ledu. I druhá fáze průmyslové výroby probíhá obdobně. Emulze vstupuje do horizontálního válce opatřeného noži, které jsou umístěny v jeho ose a roztírají produkt po obvodu do tenké vrstvy. Válec je zvnějšku chlazen, čímž dochází k postupnému ochlazování emulze a k její krystalizaci. Výrobek je plněn do obalu v pastovité konzistenci a vlastní krystalizace dobíhá již v obalu během několika dalších hodin. K drobným změnám v mikrostruktuře výrobku pak dochází ještě v následujících dnech. Konzistence hotového margarínu by měla být homogenní, s hladkým a lesklým povrchem a dobrou roztíratelností při pokojové teplotě. Průmyslová výroba vedená zkušenými pracovníky na speciálních strojích za použití vybíraných surovin má pochopitelně náskok v podobě dokonalých výrobků s jemnou krystalickou mikrostrukturou a přesně definovanými senzorickými vlastnostmi.
Z předvedeného postupu je ovšem vidět, že i v jednoduchých podmínkách domácí kuchyně lze připravit margarin, který všem chutná.